Takže čau, ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video překvapivě bude zase haul. A bude to teda haul z CAčka, tam jsem teda byla včera, 3.6. a z Gateu, tam jsem taky byla včera, 3.6. byli jsme teda v Letňanech, potom od mamčiny kolegyně, jedný, pak od druhý kolegyně a pak od babičky, protože mi dala sukni, kterou prej nenosím. A je hezká, ale... Já asi první ukážu teda to od té babičky. Jako vůbec nevím, odkud to je. No to je no. Teda takováhle krásná kytkatá sukně. Takhle. Tady je takhle neknoflíky. Je fakt hezká a hodí se fakt úplně asi ke všem. No nemůže to být kytkatý, jakože třeba to tričko. Nebo tílko. Ale já nic nemám. Papička má ještě kytkatý tričko a to jsem taky chtěla, ale to mi nedala. Takže takhle vůbec nevím, kolik stála. Ale taky bych řekla, že je z Letňan. No to je, ale nevím. Odkud. Další věc od té jedné kolegyně jsou takovýhle úžasné kalhoty. Jsou od někud z ciziny, ale nevím odkud. Ne. Jsou teda, já mám teda tady ty kytkatý a pak mám ještě jedny. Už jsem měla na sobě a jsou fakt úplně příjemný, to je jako kdybyste na sobě nic neměli. Takže takhle. No a druhý tady ty kalhoty. Jsou taky od ní, ale to jim babička musela zašívat, oni tam prý byly špatně chycený někde. A vůbec to není poznat, že to bylo zašitý. A jsou teda takovýhle. Jsou fakt taky úplně, jako kdybyste fakt na sebe nic neměli. Kapsy mají. A je to prostě úplně super. Akorát, že když sedíte, jak se vám to přilepí na zadek. Tak se prostě v tom potíte, když sedíte a potom, když se vždycky stoupnu, tak to mám přilepení. Ale to je jedno, jinak jsou fakt úplně v pohodě. Úplně zbožňuju. Sice jsem je měla jenom jednou, ale to je jedno. Už je mám ráda. To od té další kolegyně, co mi přivezla mamka včera. Any mail. Je teda takovýhle krásný tričko. Mně se prostě líbí, jak je jenom prostě takový bílý a tam jsou tady ty písmenka a takhle. A zezadu je tohle. A ještě jsem ho teda na sobě neměla, protože mi ho přijezla včera. A byla jsem teda včera v kině, což bylo taky 3.6., dneska je 4.6. a jedu s dědou na dětský den a s bráchou. A tady to jsem byla teda v kině na Želvě Ninja 2 a bylo to takové super. A já jsem teda, no to vám řeknu taky. Další věc o té kolegyně. Chvilku počkejte. Tady takováhle mikina, bílá, obyčejná, tady má takové knoflíky, ale je hrozně dobrý to, že je za prvý na tady ten věšáček, bodko, a že je to takovýhle jakože knoflík. A vlastně, že si takhle vezmete na sebe, takže tam má ještě tady to. Takhle ukážu, když už jsem si to tady na sebe vzala. Ale je mi teďka mě vedro, protože ono je venku hezky. Ale já se to mám dobře, jo. Je to teda takhle. A když bude zima, tak si ty knoflíky takhle můžete oddělat. Takhle si to dát. Zapnout si to, máte to takhle, aby vám prostě nebyla zima. Abyste to prostě takhle mohli mít na puse. Tak.
poslední věc od téhle kolegyně, ale to fakt nevím, jestli budu nosit. Je teda s Oliver, sltyčka Oliver, nevím. To je takovýhle fakt, ono to hezký tričko. Jo, ale asi jo, prostě je to třeba na podzim a je teda takhle černý, jestli to vidíte. A to má nějaký vzory takhle. No, nevím. A tady má takhle vlastně jakože dírku a mašličku. A na rukávech, ty jsou polodlouhý, že máte třeba až někam sem takhle, nebo spíš takhle, no spíš takhle sem. A ty rukávy jsou teda taky takhle. No, jo, takhle jako jo, třeba na podzim bych to mohla nosit k elastiákům, nebo jakože v zimě s dlouhým kalhotům. Ale jo, je to v pohodě. A teď zostáváme na věci z CAčka. Tohle mám, protože já jsem tam šla, my jsme tam jeli, přijeli jsme v 17.20 a to kino začínalo v 18.00. Nebo jakože začínaly reklamy a takhle. No a vlastně já jsem teda šla do toho CAčka, protože bylo CAčko a naproti je McDonald's, takže teďka s bráchou, s Filipem, šli do Mekáče. A tam taťka koupil něco Filipovi, že jo, mě taky. A já jsem tam teda nakupovala v CAčku. Koupila jsem si teda dvě věci a v tom gateu taky jedno, protože ono to bylo drahý. A taťka mi teda volal a jdu do Mekáče, tak jsem že jo, to snědla rychle, hranolky a zmrzku. Já jsem to teda nechtěla, on mi to koupil. Já bych si vystačila s těma hranolkama. Tak ne. A koupil mi to teda a šli jsme do toho kina, akorát jsme to stihli ty reklamy a potom po dvou nebo po jedné reklamy to dávali, takže jako super. No a takže jsme se dokoukali a bylo 20 něco. 20, 15, 20 něco prostě. A to je hrozný, dej to. Je ta boule. Dej no. A takže jsem šla ještě prostě, taťka šel s bráchou někam, nevím kam. A já jsem teda šla ještě se podívat po krámech, chtěla jsem jít do HMK, ale prostě jsem cestou šla a viděla jsem gate, no takže jsem tam šla. Tam jsem byla hodně dlouho, líbilo se mi tam tričko, jenomže prostě stálo 200 něco. A prostě jako, jo, dobrý, ale už mě to nevyzbyly peníze, že jsem si koupila za 148. Já vám to potom řeknu, protože vám to ukážu. A bylo tam fakt jakože hezký tričko. Bílý a byly tam jakože kornoutek od zmrzliny, jednorožec a takhle. A bylo prostě bílý a tady s těma obrázkama, to se mi hrozně líbilo. Pak tam ještě bylo jakože tílko, šedivý s proužkama a byly tam růžový nanuky s obličejem a to jsem taky chtěla koupit, jenomže prostě taky drahý. A potom ještě bylo kočičkovský. Tílko s kočičkou a to mi bylo sice až jakože sem, já sedím hrozně, jakože takhle sem, jo, ale to je jedno, jakože jsou nějaká loty, ale prostě ono bylo hrozně vykrojený tady a prostě mi byly vidět ramínka, byly prsenky a bylo to divný, takže to jsem si teda nakonec nevzala a taťka mi slíbil, pak jsem teda šla do HMK a tam prostě bylo krát tři, jakože když si koupíte tři věci, tak tu třetí věc máte zadarmo. A vlastně to bylo za 348, myslím, jakože ty dvě věci. A ta třetí věc byla zadarmo. Takže teďka mi slíbil, že až dostanu za vysvětšení peníze, což prostě jako dostanu, ne, takže tam prostě pojedeme a já půjdu do AMK si koupit úžasnou sukni, jakože s vyšším pasem. Pak tílko s hvězdičkama a ještě něco, na čem byla tady ta cena a zaplatím 348, sice za dvě věci. A tu třetí věc budu mít zadarmo, to si koupím, jestli tam teda ještě budou mít, tak si ještě koupím něco jiného, že jo, ještě tam nebudou mít. A pak ještě se mi hrozně v CAčku líbily, kraťasy s vysokým pasem, já mám to prostě zase ukážu. No prostě, byly to obyčejný kraťasy, jako jsou tyhle, akorát, že prostě zip měli až někam sem a knoflík byl tady. No a potom tam bylo ještě tričko s Mickey Mousem, šedivý tričko, tam bylo napsáno, tady takhle bylo napsáno Mickey Mouse, tady byl takhle Mickey Mouse,
Ale jak ještě bylo napsáno něco a rok 1960, myslím, nebo něco takového. A prostě tady to lemování takhle kolem toho krku, tady to. Měli černý, ale to taky bylo černý. A prostě já si myslím, že by se to k tomu kraťasům hrozně hodilo. Takže bych se taky jela tam koupit. A do toho gateu by jsem šla asi pro to tričko a pro to tílko. A ještě pro jedno tílko, který se mi taky líbilo, ale nekoupila jsem si ho. Takže teď se asi dostáváme na to. Z gateu mám takovouhle taštičku. Je to teda tričko, stálo 148 korun. 148 a je to teda takovýhle bílý tričko a je to napsáno I need love. Čekejte. I need love to survive in this world. Vůbec nevím, co to znamená, ale jako dobrý. Jestli tam bude něco, jako, co nevím, a je to docela nenormální ten nápis, takže jako si budou myslet, že jsem nějaký retard. Co nemusí ale myslet, že jo. Škola byla naše košíška, no. Na mě skočil můj pejsek a ona ho viděla, tak vyštartovala a škrábla mě. Je teda fakt úplně božský. Boží tričko a bude se fakt hodit úplně ke všemu. A těším se prostě, až dostanu za vyčešení ty peníze a budu tam moc prostě jet. Stalo teda 148 ještě jednou a kupovala jsem si to sama, protože všechno mi kupujou rodiče, když jsme teda jakože na nákupech. Dobrý. Prosím, nebyste mi do komentářů, že jsem rozmazlená. Pak jsem si v CAčku, mám tu jako za tašku, vůbec nevím proč, že tam mám jenom dvě věci, ale to je jako jedno. No a koupila jsem si tam teda tílko za 198 a je to, no vidíte, 198 a je fakt úplně boží, takže se tak bude hodit úplně ke všemu. Je to teda takovýhle obyčejný tílko s kytičkama, bílý, a tady takhle na konci i takhle na zavázání. Takže super, to se mi líbí, stalo teda 198 a druhý tílko, to jsem tam koupila, to jsem tam ale prostě nemohla nechat, jako to ne. To stálo teda jakože 250, no, ale to jsem si prostě musela koupit a potom jsem teda váhala, jestli si mám ještě toho Mickey Mouse vzít, ale nakonec jsem neměla na to peníze a potom jsem chtěla, prostě se těším, až půjdu na vyzvětšení, tam taky natočím hůl. A prostě to je tílko s emoji. Super, prostě je to bílý obyčejný tílko s emoji a tady mají takhle jakože překřížený ramínka, ale to je schválně. A je tady napsáno hashtag not perfect, just great. Ups. Halleluja. Takže to je úplně mega super tílko a to se taky bude prostě hodit ke všemu. Jsem teda ráda, že jsem ho tam teda vůbec našla. A to s tím Mickey Mouse, ale taky bylo hezký, doufám, že tam budou mít. A když ne, tak si tam koupím něco jiného v tom CAčku a v tom HMU, taky, když tam nebudou mít. A ta sukně, tu si hrozně moc přeju. Co to sakra bylo tohle? Prej. Nebo nic takového. Dobře. Takže já doufám, že se vám dnešního líbil. Takže já doufám, že se vám tenhleho líbil. Pište do komentářů, co se vám třeba líbilo nejvíc, nebo co byste si taky koupili. Dávejte lajky, popřípadě odebírejte. Sdílejte tohle video, aby to vidělo více lidí. A čau. Nya.
Čau všichni.